No, Pavel mi volal úterý nebo středa, jestli bych mohl zaskočit, takže to je taková akce narychlo. Domluvili jsme se, že přečtu něco z těch časopisů Hlas mučedníků, jak mi chodí, a nakonec, jak jsem o tom přemýšlel, tak z toho vzniklo takové mikrotéma kázání o pomoci, takový dvousložkový kázání, který obě dvě ty složky zastřešuje to téma o pomoci. A to kázání, nebo tu úvahu jsem nazval Běž a nikomu to neříkej a umělá inteligence o pomoci. Tak kdo chcete, můžete si přečíst základní verš. Budou 2, nebo dohromady 4, ale ze 2 knih. První bude z Matouše, 8. kapitola, a pak Lukáš, taky 8. kapitola. Lukáš najde 8. kapitolu. Takže Matouš 8, 2 až 4. Tu k němu přistoupil malomocný. Padl před ním na zem a řekl: Pane, chceš-li, můžeš mě očistit? On stáhl ruku, dotkl se ho a řekl: Chci, buď čist. A hned byl očištěn od svého malomocenství. Tu mu Ježíš pravil: Ne, abys o tom někomu říkal, ale jdi, ukaž se knězi a obětuj dar, který Mojžíš přikázal jim na svědectví. A ještě Lukáš 8, 55. a 56. verš. Tu se jí život vrátil a hned vstala. Nařídil, aby jí dali něco k jídlu. Jejich rodičů se zmocnil úžas. On jim však přikázal, aby nikomu neříkali, co se stalo. A podobné je to i na jiných místech Bible. Nám se může zdát zvláštní, když Ježíš vyzývá lidi, kterým pomohl, aby o tom nic neříkali. Vždyť přeci tak přirozené by bylo jít a všude se tím pochlubit. Proč to tajit? Snad pro Ježíše jenom dobře, aby o něm všichni věděli a aby poznali, kým opravdu je. Předně je zajímavé, že je v Bibli zaznamenán takový detail. Jděte, ale nikomu to neříkejte. Jdi a nikomu to neříkej. Proč to evangelisté zmiňují? Nestačilo by tak završit pouhou informací, že došlo k uzdravení? Pro koho je tedy toto poselství? Běž a nikomu to neříkej. Předně pro ty uzdravené, ale jistě i pro nás, protože pak by to evangelisté nemuseli zmiňovat. Slyšel jsem vysvětlení, že Ježíš stejně věděl, že o tom ty dotyční uzdravení budou všude mluvit a že naopak chtěl vyburcovat, aby o tom mluvili, a protože věděl, že udělají pravý opak, řekl jim, ať o tom nikde neříkají. Já s tím úplně nesouhlasím, nemyslím si to. S tak úžasnou zprávou, která vám totálně změní život, se každý rád pochlubí, a to minimálně svým blízkým. Tedy nebylo třeba, aby Ježíš cokoliv říkal. Ve všech případech by se o tom dotyčném uzdravení pravděpodobně zmínili. Další tip na vysvětlení, proč Ježíš zakazuje mluvit o zázraku, může být o dost blíže pravdě. Ježíš věděl, že ještě není jeho čas, a tedy nepotřeboval v uvozovkách startovat urychlovače všech těch událostí, ale spíše se prozatím držel v pozadí. Jenže i tak se v celém kraji nemluvilo o ničem jiném a o nikom jiném než o Ježíši a o jeho zázračných skutcích. Vycházejme z předpokladu, že evangelisté zaznamenávají jen nepatrný zlomek Ježíšových zázraků a skutků, které konal. Jan 21 uvádí v 25. verši: je ještě mnoho jiného, co Ježíš učinil. Kdyby se to mělo všecko dopodrobna vypsat, myslím, že by celý svět neměl dost místa pro knihy o tom napsané. Jsem přesvědčený, že toto není pravý důvod, proč Ježíš říká některým uzdraveným, aby o tom mlčeli. Navíc, ať už by lidé o Ježíši mluvili více nebo méně, nemělo by to žádný vliv na načasování událostí, které měl a i dnes věříme, že má Bůh pevně ve svých rukou. Vzpomeňte na situaci, kdy Ježíše dotlačili na kraj srázu a chtěli ho shodit dolů a zabít. A on prošel jejich středem. Lukáš 4 to zaznamenává. Vstali, vyhnali ho z města a vedli až na sráz hory, na níž bylo jejich město vystavěno, aby ho svrhli dolů. On však prošel jejich středem a bral se dál. Troufám si tvrdit, že zázračně prošel jejich středem. A nebo když kázal v chrámě, Jan 7, 30. verš,
Tehdy se ho chtěli zmocnit, ale nikdo na něj nevstáhl ruku, neboť ještě nepřišla jeho hodina. Ježíš se tedy dokázal sám o sebe postarat ve spojení se svým otcem, dokázal načasovat události tak, jak měly přijít. Tedy, že by říkal uzdravením, ať mlčí, z důvodu jakéhosi načasování, možné to je, ale myslím si, že zatím může stát ještě něco jiného. Pro koho tedy je toto poselství a proč je v Biblii vůbec zaznamenáno? Za A. Předně pro ty uzdravené, ty, kterých se to přímo týkalo. Ježíš jim jinými slovy říká, hele, já nejsem žádný seriálový hrdina, který se přišel nechat oslavovat, protože disponuje nadlidskou mocí, který má neomezené schopnosti a tak se teď tady na vás vytahuje a sem tam někoho uzdraví, aby se následně byl v prsa a nechal se od vás a ostatních lidí velebit. Tak by jednal můj protivník, ten drak dávný had. Já jsem nepřišel založit království tady na zemi podle vašich představ, království, které by bylo založeno na zázracích, na síle, na násilí a na utrpení druhých. Jenom drobný postřeh. Židům by zřejmě vůbec nevadilo, kdyby si Ježíš ujal světské moci světským způsobem, kdyby v souvislosti s tímto procesem pobyl davy Římanů, utrpení, násilí, krev. To je základ lidského království. Co ale říká Ježíš v Janovi 18, 36. verš? Moje království není z tohoto světa. Kdyby mé království bylo z tohoto světa, moji služebníci by bojovali, abych nebyl vydán Židům. Mé království však není odtud. A co tedy vlastně říká Ježíš svým postojem těm uzdraveným? On jim říká, čiňte pokání, mějte se rádi, pomáhejte si navzájem a milujte jedni druhé a mého Otce. To je ve skutečnosti obsaženo v Ježíšově nefalešné skromnosti, kdy upozorňuje některé, aby si dar uzdravení nechali sami pro sebe. To je jeho poselství zázračně uzdraveným lidem. Důvodem jeho návštěvy na naší zemi totiž nebyly zázraky. Vždy, když ty zázraky tolik potřeboval sám pro sebe, nepoužil ani jeden. Nechtěl, aby hlavní pozornost byla upřena na zázrak, ale na něco mnohem důležitějšího. Víme na co? Na odpuštění hříchů. Také konec konců vidíme, jak představení židovského národa těžce nesli, když Ježíš říká, odpouštějí se ti hříchy. Nějaký ten zázrak to dokázal jaký šaman. Můžeme vzpomenout na egyptského faraona a na ty jeho kumpány, co opakovali zázraky po Mojžíšovi. Dobře, Ježíš byl asi o něco nadanější, řekněme z pohledu farizeů. Ale takové rouhání, vždy odpouštět hříchy smí jenom Bůh. Ježíš tedy apeluje na to, aby z jeho zázraku když apeluje na to, aby z jeho zázraku nedělali lidé show, jinými slovy říká, ten zázrak není důležitý. To je jen boční produkt mojí návštěvy. Ale její důvod, ten je úplně někde jinde. Myslím, že Ježíš po celou dobu svého působení čelil dvěma velkým překážkám. První, v očích většiny měl být, alespoň tak, jak ho chtěla ta většina vidět, v uvozovkách Rambo na otočném podstavci poháněném elektromotorem a svým kulometem takhle kosil všechny ty davy těch zlých Římanů. A za druhý, v očích menšiny, teď mám na mysli té vládnoucí elity, byl ohrožením jejich moci a postavení v důsledku toho, jak ho ta ona většina prostých občanů mohla vnímat. A obě skupiny byly vedle, jak ta jedle. Proto Ježíš v rámci tohoto boje s těmi zmíněnými překážkami, s tím, jako ty lidi špatně vnímali, říká, běžte a nikomu o tom neříkejte. Já nejsem Rambo v tom vašem pojetí. Já jsem mezi vás nepřišel být v prsám. Já jsem žel ani nepřišel porazit Římany. Nepotřebuji, abyste mi plácali po ramenou, že jsem udělal zázrak a někoho uzdravil. Podstatou mojí návštěvy u vás na zemi nejsou zázraky. Podstatou mojí návštěvy tady na zemi nejsou zázraky. Vidím v tom ale i příklad pro nás. Když někomu pomáháme, a to může být další důvod, proč Ježíš říkal, nikomu o tom neříkej. Ať naše pravice neví, co dělá levice. Matouš 6 to zmiňuje ve 3. verši. Když ty prokazuješ dobrotiní, ať neví tvá levice, co činí pravice.
Užiteční můžeme být různými způsoby. Nasloucháním, prací, časem, penězi, modlitbami, účastí, přítomností, sounáležitostí, tichostí či mluveným slovem, moudrostí, radou nebo naopak zdrženlivostí. Vždy by to ovšem mělo zůstat mezi námi třemi. Mezi pomáhajícím, pomoženým, tedy tím, kdo pomoc přijímá, a mezi Bohem Ježíšem. Jednou z největších nepříjemností, která může nastat, je pro člověka, když se ocitne v situaci, kdy potřebuje pomoc. Z psychologického hlediska může být velmi obtížné pomoc přijmout. Proto nás Ježíš učí maximální diskrétnosti. Nejen, že se tím nemáme chlubit my sami, ale zároveň jako pohlazení po duši zní věta pomoženému: jdi a nikde to neříkej. Zůstává to jen mezi náma. Mezi náma třema. Naše tajemství. Taková pomoc je pak pomoc úplná. Pomoc chvástavá, komerční, marketingová, pomoc sloužící k oslavě pomáhajícího. Bývá sice pomocí a leckdy i velmi důležitou, ale vždy jen pomocí poloviční. Pomoc úplná je pomoc tichá. Bůh zná naše srdce a to stačí. Matouš 6:4. Aby tvé dobrodění zůstalo skryto a otec, který vidí, co je skryto, ti odplatí. Tady bychom mohli skončit krátký zamyšlení na téma jdi a nikde o tom neříkej. Ale já jsem udělal ještě takový experiment a požádal jsem umělou inteligenci o vytvoření kázání na téma křesťanské víry a pomoci lidem. A pro zajímavost bych s vámi rád sdílel výsledek kázání chatbota, tedy robota, kterému předložíte zadání. A on z dostupných informací v několika vteřinách vytvoří odpověď. Dovolte tedy, abych s vámi sdílel naše první benešovské robotické kázání. A teď už co čtu teďka, už jsou slova chatbota. Dnes bych s vámi rád sdílel myšlenky na téma, které je pro nás křesťany nejen důležité, ale též neodmyslitelně spojené s naším povoláním a vírou. Je to téma, které velmi dobře ilustruje, jak se křesťanská víra může projevovat ve skutku, ve službě druhým a v péči o chudé a trpící. V knize Matoušova evangelia pán Ježíš řekl: miluj svého bližního jako sebe samého. Ovšem nešlo jen o slova. Ježíš nám ukázal, že tato láska se projevuje v konkrétním jednání. Ten, kdo následuje Krista, je povolán kráčet cestou pomoci druhým lidem. Po celém světě existuje mnoho lidí, kteří se potýkají s různými problémy, chudobou a nouzí. Jsou to naši bližní a proto máme jako křesťané povinnost jim nabídnout pomoc a podporu. Bible nás učí, že o chudé a potřebné se máme starat. Ve 2. kapitole apoštol Jakub píše: do vašeho shromáždění přijde třeba muž se zlatým prstenem a v nádherném oděvu. Přijde také chudák v osunělých šatech. A vy věnujete svou pozornost tomu nádhernému oděvu a řeknete mu: posaď se tady na čestném místě, nebo tady na čestném místě. A tomu chudému řekněte: ty postuj tamhle vzadu. Neděláte tím mezi sebou rozdíly a nestali se z vás soudci, kteří posuzují nesprávně? Poslyšte, moji milovaní bratři, což pak Bůh nevyvolil chudáky tohoto světa, aby byli bohatí ve víře a stali se dědici království, jež zaslíbil těm, kdo ho milují. Ježíš nás neučil jen lásce ke svým bližním, ale také milovat nepřátele. A to znamená, že jsme vyzváni k péči a pomoci nejen těm, kteří jsou nám blízcí anebo nám oplácejí dobrem, ale také těm, kteří nám ubližují nebo jsou nám nepřátelští. Pomoc druhým a péče o chudé země jsou součástí křesťanské identity. Církev jako celek se vždycky zasazovala o pomoc a podporu těm, kteří jsou v nouzi. Mnoho misionářů se vydává do chudých zemí, aby přinesli materiální pomoc, zdravotní péči a nejdůležitěji poselství naděje, víry a lásky, říká robot. Všichni máme možnost podílet se na tomto křesťanském poslání. Můžeme se zapojit do charitativních organizací, přispívat na projekty v chudých zemích, modlit se za ty, kteří trpí, nebo dokonce sami vycestovat a stát se součástí služby druhým. Život pro druhé, ochota obětovat sebe, je projevem naší víry a následování Ježíše Krista. Bratři a sestry, nezapomínejme,
že pomoc druhým a péče o ty, kteří nejvíce potřebují, jsou nejen povinností, ale také příležitostí prokázat Boží lásku a posílit naši křesťanskou víru. Věřím, že tyto skutky lásky a péče o druhé nás spojují nejen s těmi, kteří potřebují naší pomoc, ale také s naším Pánem Ježíšem Kristem. Amen, zakončil Čerbot. I to amen tam bylo. Ty hele, ale tomu se nedá nic vytknout. Tolik Robot a jeho kázání. Nedalo mi to a zeptal jsem se ještě Čerbota, co si myslí o utrpení na naší zemi. Nemohu si pomoct, ale připomíná mi to některé statě obecných pravd v některých křesťanských publikacích. Poslyšte jeho odpověď. Utrpení na naší zemi je tragická skutečnost, která je bohužel stále přítomná. Je smutné vidět, jak mnoho lidí trpí jak mnoho lidí trpí kvůli nemoci, chudobě, válkám a dalším nepříznivým podmínkám. Utrpení představuje narušení Božího plánu pro tento svět, který je založen na lásce, spravedlnosti a shodě. Ten Boží plán. Z biblického hlediska je utrpení následkem hříchu a narušení vztahu mezi člověkem a Bohem. Je to bolestný důsledek lidské volby a svět je postižený těmito následky. Ježíš přišel na svět, aby nám ukázal cestu ke spáse a vyzval nás k sobě obrátit, abychom se mohli smířit s Bohem a nalézt naději uprostřed utrpení. Křesťané jsou povoláni odpovědět na utrpení v tomto světě láskou, soucitem a aktivní pomocí druhým. Ježíš nás učil, abychom byli solí a světlem ve světě, abychom šířili Boží lásku a pomáhali těm, kteří trpí. Máme přinášet naději a odstraňovat utrpení tam, kde je to v našich silách. Zároveň nemůžeme utrpení zcela vyřešit sami. Je to příležitost obrátit se k Bohu a hledat pokoj a sílu ve víře. Ve víře nacházíme naději, že i v utrpení je Bůh s námi a může nám dát sílu, abychom s ním mohli utrpení čelit a překonávat to. Nicméně toto téma je hluboké a komplexní a každý člověk může mít na něj vlastní pohled. Je důležité, abychom se otevřeně bavili o utrpení, abychom lépe porozuměli tomuto fenoménu, vzájemně se podporovali a hledali způsoby, jak utrpení zmírnit. Tak tolik, přátelé, slovo Robota o křesťanské víře a potřebuje... Může duch Boží působit na Robota? Hele, asi ne. No tak teoreticky... Může všechno. Teoreticky může měnit ty atomy tak, aby ta odpověď vyšla, jaká vyšla, ale on opravdu... On porovnává strašně moc informací. My jsme teda měli sobotní školu, on je vládcem na všem, nade vším, i nad těma atomama. Určitě. No to je... Zná to Pacholek dobře, co myslíte? A mě napadá, nejsme někdy i my takoví roboti, takoví chatboti, kteří moc dobře vědí, někteří i dokonce moc dobře mluví. Jsme si něco naštudovali z Božího slova. Ale ta praxe. A cesta ven, tady pomůže asi upřímná modlitba. A rád bych vás poprosil, protože to bude i moje modlitba opět na závěr, pak už jenom zaspíváme, tak kdo chcete, můžete povstat k modlitbě. Protože to bude moje závěrečná modlitba teď. Pane Ježíši, náš drahý nebeský tatínku, nám se někdy tak nechce. Jsme unavení, zahlcení světskými starostmi i radostmi, že máme sotva čas na naše rodiny, natož starat se o druhé. Prosíme tě, pomoz nám probudit v sobě touhu být druhým dispozici, když to potřebují. Pomáhej nám nebýt hluchými a slepými, nebýt tvými vlažnými služebníky. Pomoz, abychom byli blížímu tomu, kdo potřebuje naši pomoc. Pomoz, abychom sami v nepříznivých situacích dokázali být pevní ve víře a spoléhat na tebe a tvou pomoc, i když se nám může zdát, že nepřichází. My nechápeme, proč Abraham musel čekat 100 let na Izáka. Jsme netrpěliví a obzvlášť v dnešní uspěchané době chceme instantní řešení na každý problém hned po ruce. Ale tvé úmysly nejsou úmysly naše a tvé cesty nejsou cesty naše, tak prosíme, vyzbroj nás trpělivostí, vírou a hlavně důvěrou v tebe a ovocem tvého Ducha Svatého. Ať co nejméně scházíme a pokaždé se navracíme a vydržíme až do tvého slavného příchodu. Dej, ať už je to brzy. Amen. Amen.